Čus, já jsem Kejmel a vítejte u dalšího dílu ze série Mafie. Strašně dlouho nebyla, tak doufám, že mě to půjde, protože jsem úplně zapomněl, jak se hra ovládá. I když to se vlastně nezapomíná, že jo, takže nebudeme to okecávat a jdeme rovnou do hry. Tome, zdá se, že problémům ještě není konec. Ten prokurátor, co málem dostal Franka proti nám, schromažďuje další důkazy, přímá i svědky. Vypadá to, že radní, co si mu zastřelil synáčka, náramně baží po pomstě. A prokurátor je jeho dobrý kamarád. A jestli mu nezatneme včas tipec, můžou nás potkat šaredný problémy. To nezní moc dobře. Navíc ten chlap vůbec nikomu nedůvěřuje. A všechny důkazy proti nám má v trezoru ve svý vlastní vile. Sam a Paulí se zrovna teďka starají o ty svědky. A ty musíš získat ty důkazy, Tome. Jak se k ním dostal? Dnes máme skvělou příležitost. Dnes se pan prokurátor rozhodl jít do divadla. A tak nikdo nebude doma. Tedy nikdo kromě ostrahy jeho domu samozřejmě. Ale i tak bude jeho pracovna prázdná. Jeho vila stojí v milionářské čtvrti. Pan prokurátor není asi žádný chudák. Díky, Luigi. Jak se dostaneš dovnitř, je tvoje věc. Ale očekávej, že okolo vily budou hlídkovat stráže. Vevnitř by mělo jít všechno v klidu, vila bude prázdná. Pracovnu má prokurátor v prvním poschodí a ve zdi by měl být zabudovaný trezor. Na to sebou budeš mít Salvátora. To je chlapík, co dokáže otevřít každý trezor v Americe. Jakmile získáte všechny důkazy, rychle zmizte, než se pan prokurátor vrátí domů. Dobře, pane. Kde najdu toho Salvátora? Dole v Hobokenu bude na tebe čekat na rohu u stadionu. Tak ho tam cestou vyzvedni. Nemusím ti asi říkat, že na téhle akci nám zatraceně záleží, Tome. Takže zlomte vás. A Tome, kdyby se ti ten prokurátor připletl do cesty, za žádnou cenu se ho nesnaž zabít, jenom by nám to přidělalo další problémy. Spolehněte se do Nesalieri. No to jsou vyhlídky. Takhle krásně nám to začíná, jo? No jo? Takže co máme? Vyzvedni Salvatora na hru stadionu. Jo, jasně, takže si jdeme pro nějaký auto. Sakra, jak se to otevírá ty dveře. No, tak to asi nejde. No musíte jít, protože já se nemůžu dostat ani odsaď, že jo? Ježiš, to je tak, když někdo dlouho nehraje Mafii, že jo? Levím. Aha. Levým tlačítkem. Jasně. Tak máš pro mě nějaký auto, nebo si mám vzít nějaký svoje? Co? Ahoj, tu Tome. Čau. Máš pro mě nějaký auto? Ne? Tak já si nějaký vemu, jo? Jaký si vem? Nějaký nenápadný, rychlý? Vememe si pohřebáka. Ne, vememe si tohle to žlutý. To by šlo, ne? Tak. Vidím tam F5, omezovač. Aby jsme zbytečně nebudili pozornost. A vyzvedneme si toho klíčníka. Můžu jít vrzolejma rukama. Jo. Sorry. Já jsem zapomněl nafasovat zbraně. Ještě si musím skočit pro zbraně. Jo, teď už to vím, prosím tě. Já jim prostě do toho musíš pořád kecat. Tak. Hello. Nějaké zbraně máš pro mě? Dobrý večer, Vincenzo. Dneska v noci jdu na menší loupačku. Potřeboval bych něco na tichou prácičku. Tome, na to by ti měla stačit stará dobrá pálka. Když si někoho praštíš zezadu do hlavy, hned tak se neprobere. A pro jistotu si vem tady ten Colt 1911. Držím ti palce, Tome. Grazie, Vincenzo. Jo, to mám rád. Tenhle Coltík je superovej. Kolik mám do něj nábojů? Jo,
To sně těch nábojů teda moc nedal, no. Ačka, máme tu baseballku v ruce, nebo ne? Jo, dobrý, už ji nemáme. Tak, ale počkat, tu blbě, jo, tu diklem, aha. Dobrý, no, tak máme pálku a kolt. Jenže jak to známe, jak známe hru Mafii, tak víme, že má pálka nám bude k ničemu a stejně to dopadne tak, že budeme mlátit tím koltem. Nebo střílet, ne mlátit. Mlátit budeme pálku, ale pak budeme střílet koltem, protože je to prostě Mafie, nemůže být nic jednoduššího. I jo. A kam? Přes most a nahoru. Dobře, tak jedem, no. No a teď otázka, jestli si necháme zaplý omezovač, nebo jestli se ho vypneme. Červená, seline záře. Červená, seline záře. Nestavím na červený, nezajímá mě to. Je noc, má tady být oranžová, kde mají fungovat přednosti v jízdě. Tak, tady se budu muset dát nahoru. Přes dva mosty, takovou dálku pojet, sakra. Sakra, já viděl, že ten omezovač nemám vypínat. Hej! Ty jo, ty jsi mě krásně překulil. Ale policajti už pro mě nejdou, to je dobrý. Už tady na mě čekáš? Čus, jsem tady. Já jdu z druhé strany, nemusíš koukat na druhou. Čau. Zdravím vás, pane. Můžeme vyrazit. Skvělý, tak jeden. Takže ty prej umíš otevřít všechny sejfy v Americe. Skoro každý, pane. Jo, tamhle dolů musíme, aha. Pane, už můj děda pracoval v tomhle oboru. U nás doma se to dědí. Co máte čím plubit? Když samozřejmě se sejfy měněj a člověk se musí hodně učit, aby šel s dobou. Některý dnešní sejfy už jsou docela tvrdý oříšek. Stačí flexa, flexa, kladívko a není problém. Přineste mi jakýkoliv sejf a vyřízneme do něj dírku. Jsem doprava. Tady by to auto aspoň zatáčelo. Vypneme omezovač na chvilku. Já fakt jenom na chviličku, protože víme, co se pak děje. Když omezovač nemám za play. O, ježíš, zatoč! Skoro jsme nezatočili, ale dopadlo to nějak. Jeden správně? Jo, to je takovej kus musím jet. No to je ta zbohatlická čtvrť, no jo, tak jo, no tak jedem. No už jsme skoro na místě. A teď jsem si tak jako uvědomil, že mám opravdu nevýrazné auto. Všechny jsou takový šedivý, tmavě červený a já křiklavě žlutou. No jo, no. To jsem celý já. Na tajnou misi si vemu takovýhle auto. Tak jsme tady. No, tak jsme tady, jak se tam dostaneme? Tak vystoupíme. Budeme jako tudy klema. Oni mají vchod zepředu, takže tudy klema vlastně můžeme jít. Otevřený to není. Prázdné ruce, to by chtělo. Můžeš to otevřít, prosím tě? Dokázal bys otevřít tohle, Salvatore? Můžu to zkusit, pane. Jak můžu to zkusit? Ty otevíráš jako sejfy a nedokážeš otevřít branku? Mě ani neskoušej. Otevři tu branku, nebo tě nakopnu do zadku. Dělej, jezdíte auta. A je to, pane. Díky. A ještě bys to otevřel? Ne, já to otevřu. Tak, otevřu to. Pojďte, pane, dovnitř. Absolutně všichni, dělej přesně to, co ti řekl. On má dělat to, co mu řeknu, ale já sám nevím, co mám dělat. Kudy půjdem? Já bych to vzal možná druhou stranu. Tudy klema. Ty vole, tamhle taky. Já jsem se ho asi nevšiml. Tamhle taky. Moc si mě nevšim. On o mě neví. Uhni, já jdu zbušit válkou.
Můžeš laskavě už... Tohle bude těžká mise. Pro mě to bude těžká mise. Bude to tudy, Klema? Co? Dokázal bys otevřít tohle, Salvatore? Můžu to zkusit, pane. No, otevři to, je tady strážných jak nameteno. Potřebujeme se dostat dovnitř. Šup, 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 šup. Když dělej. Tak co? A je to, pane. Takhle bych to dokázal taky. Není ta jeho kancelář, co? Zahoď ten kvér a per se jako chlap! Jsi blbeček, já žádný kvér nemám. Couvej, couvej! Uhni ty blbečku! Tak to uvedeme tudy, Klema. Nepotravujte mě, já potřebuji najít. Že by to bylo ono? Ne, to není tak... Jo, je to ten safe. Kurňa, já jsem se tak strašně lek. No, dostali jsme se sem nahoru. Pojď za mnou. Aniž by se nás někdo všiml. Tak otevři ten safe. Počkej tady, pojď za mnou. Jo, hra byla uložena. Tak to je dobrý. Tak aspoň jsme se trošku posunuli. Tak ukaž, co umíš, Salvatore. OK, pane. Oh, tak to otevři. Vypadá to, že bychom měli rychle zmizet. Mám to, pane. Šlo to jako po másle. Dobrý, tak jo. Tak jdem zpátky, rychle. Rychle, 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 rychle. Tak, tudy Klema, rychle. Takhle rychle zase ne. Tak, to by bylo. Neukážu, čekám. Jak Salvatore zemřel, kde je? Tyjo, tak to mě děláš schválně. No, tady počkáme. Zkusíme to vzít trošku jinačí metodou. Asi basketbalku. Dobrý. Spodem nás uvidí. Tak se uvidíš bez bouchačky. Uvidí, no. Tak to je blbý. To zkusím vzít zase tohle s tou metodou, už tak umřem, no. Se nepovedlo. Já fakt nevím, jak se z toho baráku dostat. 2000 years later. Počkej tady. Oh,
No a co se nějaké počíhali? Na si pumpovací brokovnici. Tak. Trošku tady odboucháme. Tak, další. Udělám to trošku agresivnější formou, když to jinak nejde. Tak. To by mělo být za rohem další, ne? Ne, proč tady musím skákat tyhle přemety? Kde mám Salvatoryho? Pojď za mnou. Pojď, prosím tě. Mám, že to přežijem. Žádní strážní nejsou. Pojď, takže bychom eventuálně možná to mohli projít. Uvidíme se, nás ještě něco cestou nezaskočí. Tady taky nikdo není. Vypadá to, že jsme možná svolali všechny stráže. Že bychom to tak nějak dali, aspoň sem. Schováme zbraň. Bože, já už jsem nevěřil, že tuhle tu část dám nějak. Ale jo, povedlo se, konečně. Jsem šťastný. Hodíte mě domů, pane. Jo, neboj. Jdeme přes ulici u stadionu kousek od místa, co jste mě vyzvedl. Jo, hodím. Jelikož se to uložilo, to hra, tak počítám s tím, že to nebylo úplně tak jednoduchý. Zatím dáme omezovač a uvidíme, jak se to vyvrbí. Tak a jdem. Kam máme jet? Jo, nahoru. No tak jedem a uvidíme, snad se nic cestou nestane, no. No, už jsme skoro na místě, vypadá to, že se nic tragického neděje, takže by to bylo v pohodě. Kde tě mám vysadit? Tady? Chceš vysadit takhle? Já tě vysadím přímo tady u baráku, jo? Spokojenej? Já vím, nemáš zač. Tak vystup. No, doufám, že příště to bude trochu klidnější. No, to já taky. Dneska jsem si málem nadělal do Monterek. Já jsem tak si nadělal, neboj se. Dobře se vyspí. Jo, já chci jet. Tak čau. Teďka máme jet kam. Máme do Salieriho baru, jo, zpátky. Je zase taková dálka. No tak jedem, no. No. A už jsme konečně dojeli sem. To je taková dálka. Tak tam zapíchneme. Na pána takhle. Les. No, zase tak tvrdě jsem nechtěl. Ale nevadí, no. Tak co nám řekneš? Jak jsme dobrý? Gratuluju vám, hoši. Ta poslední akce nám vyšla výborně. Teď už proti nám nemají jediný důkaz a svědkové. Díky vašim přesvědčovacím metodám ani nepípnou. Díky, pane. Chtěli jsme vám udělat radost. A taky se vám to povedlo. No ale dnes jsme tady kvůli něčemu jinému. Tady Pauli přišel s docela zajímavým návrhem. No, potkal jsem jednoho chlápka z Kentucky. Jmenuje se William Wickets. Je známý, že v Kentucky si pálí lidi odjakživa sami doma výbornou whisky. No a tak tenhle chlápek, když ochutnal whisky, kterou tady prodává Morello, málem bomdlel. A když mě dal napít whisky, kterou pálej u nich doma, hned mi bylo jasný proč. Řeknu vám, už v životě nechci pít nic jinýho. Taky jsem mu to hnedka řekl. A on na to, že to není žádný problém. Že mě jí může dodat, kolik budu chtít. Úplně mě z toho zamrazilo v zádech, jaký by to byl kšeft. Tak jsem u něj objednal jedno auto toho skvělého pití. Řekl jsem si, že vyzkoušíme, jak se to tady chytne, a pak to můžeme rozjet ve velkým. Určitě je to dobrá náhrada za ty ztracený kontakty z Kanady. A mně se to set sakramensky zamlouvá. To mě taky done. No a dneska nám to přivezou. No výborně, už se těším. A kde to schovávají? Budou na nás čekat na tom velkým nadzemním parkovišti. Musíme být ale opatrnější než minule.
Namísto pojedete autem s dalšími dvěma hochy, kteří vám budou dělat na zpáteční cestě doprovod. Vy tři převezmete nákladák a odvezete ho do našeho skladu v Hobokenu. Na dvoře na vás už chlapci čekají v autě. A koukejte mi přinést alespoň láhev i sem, ať se konečně napiju něčeho pořádného. Já, spolehněte se, pane. No rozhodně to ta mise bude sranda, nebude se tam každopádně střílet známé mafii, bude to klidná zásilka, ale to se dozvíme až příště. Jestli chcete další díl Mafie, nezapomeňte ohodnotit video lajkem nějakým tučným krásným, nezapomeňte hodit nějaký dobrý komentář, já si všechny komentáře čtu, protože jich není zas tak moc. Každého komentáře si samozřejmě cením. No a mějte se krásně a zasu nějakého dalšího videa. Čus.